sorti! Jako omlouvám se, ale absolutně jsem nečekal, že by tady něco takového zaznělo, ano? To je p***, kamo. Dělej to! Promiň, co mám nebe si to, já to mačko, jsem to ty p***. To jsem nebyla já. Ne, a kdo to mačknu, ne? Nevím, někdo to tam dělá. Ty vole, tam to lítá. Ty vole, tam přesně tam, kam to má lítat. Kámo, já mám strašně divné věci poslední dobou na TikToku. Mě třeba z ničeho nic, tam vyskočí prostě nějaký třeba africký účet, vole, s 5 followerama, nějakou fotkou a úplně divnou hudbou. A absolutně to nechápu, já to vždycky skipuju a furt to tam mám. Co? Tohle je umřít zase, na typka co běží. Zkus třeba nebejtit zase. Běží možná, běží. Ty věci, kde jsi taky? Ne, kámo. Ne, prosím. Kamač! Go v sisi! Ja, počkej, tento tu na jeden. Kuse to zlyhám tam. To. Prosím, nesta. To je p***. Vylial jsem kávu na modu. Ty víš, že to dám sráň, k čemu se směješ? Brácho, co jsem to viděl? Tak to je úlet, tam jsou tři ikony, to vypadne dvakrát jeden, ty vole. A proč je to každý jiný týpek? Ty to je ten samý, akorát. A když má jiný vlasy? No tak protože je starší a mladší, ne? Jak může být jeden člověk starší a mladší? Ne. Nevím, ale většinou, když je ti 7 a pak vyrosteš do 30, tak jsi starší a mladší. Bude kabelka? Kabelka bude. Vole, za Sensei za 99 korun, ale pro panenky. Dobré, já jsem jedno vyhodil do vzduchu. To. Jo! Jo! Mamo, ty k***o! Ticho. Jo! Jo! Volem, ty k***o! Na to! Ja mám, ako nechcem hovoriť, pri akej príležitosti som mal tak strpnutú ruku až po tade, ale bolo to akože dosť podobné, kámo. Nevládzem prsiť klavesnicu! Nič nefunguje, kámo. Nevím, mámo, prostě ty ponožky v tom je nachcáno. Nevím, nějaká kočka se do toho vychcela, nebo nevím, kde jsi to prala. Fakt to nevím. Jdu pokecat se stratosférem a stejně nevíš, kdo to je. Pozdravuju, Slovak. On to neví to otvárat, jak by to mohl vědět otvorit? Je to příšera stupa... Počkaj. Tak ti to je to, že zase a odinstalujem to. Pokud tě baví naše EP-shoty, zanech odběr a like. Kde jsi našel? Revolver. Prepáč! Jo! Protože když mi řekne někdo, že jsem bílej, tak mě přeci rasisticky neuráží, když já řeknu Černochovi ne. Tak je to taky přijalismus. A teďka... Ty jsi debil, kámo. Ty jsi totální demenč, tomu mám se absolutně nečekal, jsem, že tenhle typek to prostě drobná, no. Ty bys chtěl své se mnou, nebo co? Omen se učí chodit furt, když se podíváš. Ne,
Oho! A hlavu! Nic to! A hlavu druhou! Oho! Rozstřelaš, anebo prostě jiné na auto. Razi to už spravila, to jak máš paměť, Sony Ericsson, K600i, premazáváš priebežně, či čo? Ne. Ty p***o, celý tým. Ty k***o. Tam jsem si schoval kondomy, kámo, nesmí mě tam zapomenout. To je k***o. Ale nepoužij to, doufám. Jo, ale včera jsem to řešil na streamu, podle mě mě zmrzl ten lubrikant na nich, vole, a pak zase rozmrzl, podle mě jsou k***o. Ale ty jsi mě nepoužil, ti teda... Cože, do p***, to jsem tě nepoužil. Já jsem chtěl, pane, ty jsi mě nepochopil. Kde se vidíš o 10 rokov? Vlasy husté jak Tarzan, dozadu začesané, totálna korba vypracovaná, úsmev žiarivý, totálny model, ktorý by si dal na hociaký časopis. A to nebieže o 10 rokov, to budeš do roka. Ty si Bobik? Vamos a la playa, Jonofono Flaya. Tyč! Zvoní tyč, dáme a páni, čo tam je za malý Frodo? Pardon. To nejak rýchlo, či? To To nejde! Čet! To nejde! Rýchlo! To není možný! Ono to přišlo! LOL. Co se stalo? Tu z vě***če p***o. Co měl znamenat? Slyšíš? Demente. Kamo, je ti tak vole 15, ty s***o. Nepíš, to někdo takeu, tak vždy nejseš ty demente, vole. Se zamysli, k***o. Přece to ani clown demente, vole. Díšte mi od ní Instagram. Au! Do p***, že jsi to urobil, k***, jsem blázen, že ty jsi mě nabural. Měl bychom se nějak tak nastavit, to bylo lepší vidět tu sekeru. Či to vidíš dobré? Hotovo. Co to tam dělá? Sali, svůj. Sali, jakože, do kelu. Ono tam pracovat, tak co můžu vás postřívat? Řekni mi, jakože, ano, táto, anglicky. Yes, daddy. No ale podívejme se na něho, volem, dej, jsme se s k***, fizlem budoucím. Chápeš to? Jero, ty to dělal policajtu, vole. Ale přemýšlím nad tím, no, jako ty prachy. Ty p***, vystoupí, chlapi zdar. Ty krá... Domle, ty bys jako zloupla trojku s tvojí mámou. Ne, když jsem řekla, že by to bylo fakt divný. Slyšel, jaká trojka s tvojí mámou, vole? No s tvojí mámou právě. S mojí mámou? No jasný. Ty vole, to bych dal? Pojď, ti tam dáme. Cože? Ne, prdel, vole. Já dokoupím šprcky, počkej venku. Ty vole. Tady je to zvrácený město. Ale fakt divný město, k***. Ale líbí se mi tady. No klepu si, jak v pohodě? Jo. Tebe nekraju, jsem vole. V pohodě, ale... Jak? Zdravo. Ani zdrav, tak něco s tím dělejte, ne? Počkej, a to mám tady nahánět? Nego! To tak jdem, vole! Ty se nebojíš, nebo co? Ježišmarja, to je pipka, ty vole. Ona nebo je pobodaná. To je v p***i. Ty tam pobodaj, vole. Tak to nic, víš, já totiž dneska večer nemám kde spát. Já možná taky ne. No, tak vidíš, máme mnoho společného. Každé ženě, co si ty napísal na Instagrame, PM-ku si ju chcel šup***t. Jo. Kámo, aspoň ty si ma mohol zachrániť. Ja tu bojujem už pol hodinu, kámo, a hovorím si, že Fety to isto proste nejak zahrá. Ten k***, no ma je to ešte to prehlúbil. No. Kámo, Thomas Shelby prišiel. Pardon. Ty p***čo, ja som nevedel, že tam niekto je. To je k***. Sorry.
Pozrej teraz. Ale dobre, ja to poviem úplne, že skrátke, ja som raz v živote zažil, možno bolestne nie určite, ale zažil som ten pocit, jak ženy rodia, kámo. Že som proste s*** na záchode a robil som... Kámo, to jednou málem taky roztrhlo prdel, fakt ale. A normálne sa mi už točila hlava, mal som hviezdičky a normálne som si spomenul na tie... Dr. House, jak sú tam tie ženy na tých lehátkach a dýchaj. A toto som robil 20 minút na záchode, kámo. Teraz je to vtip, ale ja som vtedy bol v strese a ja som myslel, že zavolám sanitu, že mi pomôžu, lebo ja som nevedel, čo mám robiť. Dobre, čedy, ja si len idem zohrať jedlo a hneď som späť, musím ísť na vecko, lebo lokomotíva má vyhľadla. Ne, normálne je to tady pochčí, kam jdeš, pohľa. Kam šel, ty tam má postel čerstvě uslanou, ty mohl normálne pochcat. Co to bylo, ty vole? Slyšeli jste to?